Ten biznis je to doprava, z velké části nejenom, ale je to doprava a na tu měl COVID poměrně výrazný dopad. A je to nákladní doprava, což jsme taky viděli spoustu problémů, zavřený hranice, stojící kamiony, zpoždění v dodávkách, obzvlášť v té době, kdy celý ten průmysl je vyloženě, ono se to nějak říká, že mi vypadlo slovo v angličtině, existuje, že to je vlastně on time. Just in time. Jak vás zasáhnul COVID, celý biznis? Tak my jsme samozřejmě nevěděli, že na začátku celý té krize minulý rok, kladli jsme si otázky, jak to bude, každá ta krize je unikátní, jo, ale... A ten průběh vypadal asi následovně. Jo. Třetí týden březnu najednou začaly objemy prudce klesat a my díky tomu, že prodáváme nejenom palivo, ale i mýto, máme telematiku, takže sledujeme vlastně, máme každý den informace, každou hodinu, každou vteřinu, jak vlastně se vyvíjí množství kilometrů je těch na evropských dálnicích. A tam ten pokles byl, to začalo strmě padat a vlastně ten nejhorší týden byl ten minuloroční Velikonoce. Ale od té doby se to začalo zvedat a dá se říct, že jsme se dostali na velmi podobné objemy už někdy na konci června, jo. Takže tam byl velikánský vlastně jakoby skok. Ale je pravda, že od té doby, že ty lockdowny, že ty různé vlny přicházejí. A ono odrafinovat, co jsou vlivy jiný, je poměrně těžký, ale i přesto máme za to, že i v dnešní době, kdy si ta ekonomika poměrně zvykla, i přesto zavření nějakým způsobem fungovat, tak pořád několik procentních bodů jsme vlastně pod tou výkonností minulýho roku nebo toho normálu. Jo. A u nás platí ještě jedno zajímavé číslo, že je přímý vztah mezi počtem najetých kilometrů kamionama a HDP. Jo. Takže když minulý rok kleslo, já jsem teda neviděl ty aktuální čísla, jestli už teda existují, uzavřený, jestli kleslo HDP celé Evropy o 6%, tak u nás je to 1,8krát méně najetých kilometrů. Jo? Takže když 6%, tak zhruba, já nevím, 10-11% klesl počet najetých kilometrů. Takže vidíte, že ono to není zase takový drama, když to srovnáte s jinýma odvětvíma hotely, že totálně zavřený. Takže my můžeme říct, že že stojíme na té šťastnější straně ekonomiky, ale vzhledem tomu, že Eurovac je výrazně rychle rostoucí firma, tak my jsme vlastně byli schopni ten minulý rok vlastně díky tomu každoročnímu růstu vykompenzovat vlastně to, co jsme ztratili, zvlášť v těch velikonočních týdnech. No. A letos? Teda letos to vypadá jak? Protože já, když jezdím po Praze, tak mám pocit, a to jsou osobní auta, což je něco jiného, ale tak mám pocit, že jsem strávil docela dost času v zácpách v posledních dnech. Do minulého týdne jsem měl pocit, že lockdown funguje, ekonomika stojí, nikdo nejezdí a tenhle týden mám pocit, že jako už je konec všeho, že už jako... Ne, opravdu ten rozdíl, jak jsem měl, ten je opravdu jenom několik procent, jo. On totiž ten kamion nejde vypnout, jo. Můžete přestat lítat, jo, můžete udělat spousty věcí, ale prostě ten kamion, pokud nepojede, tak nebudete mít chleba v sámošce, nebudou mít fabriky, z čeho vyrábět, jo. Takže opravdu to je jakoby páteřní věc, to je vlastně něco, co je esenciální pro ekonomiku, takže ty kamiony musely jezdit. A samozřejmě vy jste vnímal ty problémy, že na těch hranicích, že Brexit a tak dále. Ten Suez taky ovlivnil vlastně množství ujetých kilometrů, ale prostě ten kamion se nedá nahradit, jo, takže vlastně ono to nebylo tak špatný. A ta krize, rozumím, že zasáhla vás, ale ne tak fatálně, dala vám pohled na nějakou příležitost? No, hodně se mě na to lidi ptají a myslím si, že pro spousty firm to bylo takový aha, jo, ale my už jsme dlouho předtím věřili v digitalizaci a v to, že vlastně tady to odvětví, ono se vlastně moc nezměnilo od minulého století, jo. A my jsme už delší dobu vlastně na tady tom pracovali, na digitalizaci, na změně vůbec celého konceptu, s jakým vlastně ty kamionové firmy jsou obsluhované v Evropě a o tom se můžeme rozpovídat za chvíli. No a tady ta potřeba vlastně tady toho systému, tady toho zjednodušení, ty nějaký platformy, kde by se všechny ty služby pro ty kamiony potkaly na jednom místě a zjednodušili práci, zrychlili, zefektivnili, zvýšili využití kamionů na prázdnej, kterých je spousty na evropských silnicích, tak vlastně ta urgence vlastně v tom covidu vlastně jenom se zvýšila. Jo. Takže mě to pomohlo v tom smyslu tu myšlenku prodávat a vlastně motivovat vlastně lidi u nás ve firmě, protože viděli, že všichni jsme se přesvědčili o tom, že digitalizace je něco nevyhnutelného, takže mě vlastně to i svým způsobem pomohlo tady z toho pohledu. Já jsem tam trochu směřoval, protože já jsem zase mám diskuzi s jedním kamarádem, který rozjíždí jako logistický startup, nebo jeden prodává, jeden rozjíždí a ten říká, hele, ten zásadní problém toho našeho segmentu je, že vlastně my jsme na té velké úrovni schopní to skvěle naprogramovat, udělat úžasný systém, hezky, jako celý to hezky zabalit. Ale vlastně u toho potom u té nějaké jedné firmičky, která jezdí s těma kamionama, to v zásadě je člověk, který má telefon a papír a tam si takhle to. Takže jsme v takovém kleši jako dvou světů fakt jako minulého století a dneška.
A vypadá to, že ta doba vlastně, nebo ten covid tohle strašně překlopí. Že jako i ty, že bude strašný tlak, aby se to dostalo vlastně do jednoho jako celku. Jo. Ne, hele, tak všichni to vidíme jako spotřebitelé, že chceme věci, které jsou jednodušší, které se dají s nás obsluhovat, které nám ušetří práci, já nevím, komunikaci s víc dodavatelama. A to samé je vlastně v dopravě. Jo. Doprava vlastně, a ta dopravní firma, vy jste to krásně popsal, a ono to je jedno, jestli se bavím o Čechovi nebo o anglický firmě, portugalský nebo turecký. Jo. Všichni mají ten samý problém. Jo. Pracují s papírem, s celém. Mají velikánský papír, kde si píšou, kde jejich kamion bude druhý den. Jo. A ten problém je v tom, že oni vlastně pracují s několika systémama najednou. Jo. A ty systémy na ně chrlí 24/7 data. Jo. K tomu počasí se mění, dopravní podmínky se mění, řidič nedělá to, co má. Tam, kde jste měl vykládat, tak najednou nejsou včas, ale vyloží vám to třeba za 2 hodiny, díky tomu celá ta kaskáda těch dalších jobů, že jo, už díky tomu vlastně nefunguje. A vlastně tady to obrovské množství dat dneska leží na tom dispečerovi, dneska leží vlastně na té firmě, která to píše jenom ručně. Že jo. A teď si představte, když vlastně tady tu komplexitu postavíte na nějakou platformu, jo, co znamená, že vlastně ten dopravce do budoucna bude mít jenom řidiče, auto, připojí se do zástrčky zvaná Eurovac a my vlastně za ně všechno uděláme, co znamená, odřídíme to vozidlo, vytížíme ho, odfinancujeme a tak dále. Takže to je to vlastně, kam směřujeme. Hmm. A není role toho řidiče už pak zbytečná trochu? No, tak to je ten důsledek té digitalizace, jo. Tak všichni vidíme, že jo, ty autonomní vozidla, že jo, už se o tom, už se leckdy zavádějí, zvlášť u zavřených areálech, že jo, v přístavech a podobně. A jednoho dne to přijde. Jo, nikdo neví, kdy teda. Němečtí inženýři říkají za 25 let, Američani říkají za 15. Já nevím, nejsem na to expert, ale jednoho dne to přijde. No a pak rozhodně to, co se první stane, že na takový ty dálky, jo, tak tam ten řidič odpadne a to, co se očekává, že nějaká přechodná fáze bude, že na těch posledních pár kilometrů, jo, v tom městě, tam v těch možná někde v těch logistických areálech, kde to je složitý velký pohyb, takže tam prostě bude nějaký pilot připravený a tento auto vlastně dovede bezpečně do přístavu. Jakože to auto pojede samo přes celou Evropu, pak zastaví na parkovišti, tam nasedne neříč a provede ho tím městem. Přesně tak. Jo. To bude nějaká mezifáze, než třeba jednoho dne ty počítače už budou tak chytrý, že to fakt zvládne všechny ty složitosti, které třeba v Evropě speciálně máme. Jo.